Upozornený, nečumte na tenhle pořad. Mhm. Dámy a pánové, mým druhým hostem je moderátor, vizionář, daber, matador českého showbiznisu a taky pseudoherec Libor Bouček! Děkuju. Nazdár. Čau. Ahoj. Den. Zdravím, Libore. Taky zdravím. Líbí se mi, že na sobě nemáš oblek, že tě vidím takhle v šivilu. No, tak já jsem si říkal, že tohle je jedna z těch levnějších show, takže nebudu nějakým způsobem přehánět to nějak to. Nemáš tady ubrousek? Čaháš na svýho bratrance, incest! No tak incest je spíš s bráchou, s bratrancem se to dá tolerovat někde třeba na východě. Tady jsme v Čechách v nejhorší a nejlevnější show na Prima Cool. Tak. Ne, není nejlevnější, já jsem to procházel, úplně nejlevnější to není. Ne? Ne. No ale děkujeme vůbec, že jsi jich schválil. Tady Libor je šéf a dramaturg programu na celý Primě a samozřejmě na Prima Cool a díky němu vysílám, díky němu mám ploutve, díky němu Rokysek má na nájem a nemá zase důvod začít propadat alkoholismu a drogám. Takže dámy a pánové, potlesk pro Libora Boučka, tady čo na mě šal. Tak začneme tak v klidu. Ahoj, Libore. Ahoj. Poslední dobou vypadáš skvěle. Ty jsi prodělal liposukci? Ne. Zatím ne, ale už mám návrh, mám to v kufru auta, takový návrh na lehkou liposukci. Dobře. No tak ne, že pojedeš na Lipno a dáš si tam jenom sukci. Ne, já budu tvrdý na sebe. Dobře. A ten doktor taky. Máš mluvit na mě. Ty jsi poprvé v televizi nebo to? No halo, to jsem já. Ano, pardon. Libore, ale vypadáš fakt dobře. Musím uznat, rosteš kariérně nahoru. Vidím, že manželství a otroctví, teda otcovství, ty dělá evidentně dobře. Mm-hmm. To je tvoje třetí manželství, pokud se nemýlím. To je přesně moje třetí manželství. Hele, už máš si ho vybírat, můžeš udělat průměr. Který bylo nejhorší? Jak se jmenovala? Který bylo nejhorší? Já jsem si takhle, člověk, když má správný medicamenty, tak si uvědomí, že vlastně všechny byly úplně perfektní. No a tohle poslední je nejlepší. Fakt? A kolik bereš prášku ráno denně? 4 a čtvrt. Wow. Hele, takže vždycky ve čtvrtek musím najít nový čtvrtky. Nechci si otevřít svatební agenturu, ty bys hrozně ušetřil. Spíš jsem si říkal, že bych si mohl dodělat ty práva. Dobře. Libore, mám to tady černý na blbým. Ty jsi vystupoval ve více než 100 druhů pořadů v televizi za tvoji kariéru. To je neuvěřitelný. Dámy a pánové, potlesk. 100 druhů pořadů. Některý si dělal milionkrát. Některý se vysílali leta. Jediný, kdo tě předběhl ano. A stále žije, je Marek Eben. 257 pořadů nebo filmů. A samozřejmě Jiřina Bohdalová 7842. Ale ta byla v televizi ještě před naším letopočtem, to se nepočítá. Hele, řekni mi, který byl nejhorší, ve kterém jsi účinkoval a proč zrovna Zlatá maska? Zlatá maska byla moje touha zúčastnit se na koprodukci hned několika národů, Česka, Slovenska a Maďarska. Chápu, že to úplně nemusel někdo jako pochopit, ale mělo to svoje skalní příznivce. Určitě, těch 6% na ČSFD určitě. To je těch 6% těch skalních příznivců a byli to zejména lidé, kteří ztratili třeba ovladač od televize. No hele, míň už měl jenom tvůj videoklip nebo show Leoše Mareše, takže gratuluju. Ty si nepamatuješ písničku Dračí hip-hop? My tu máme videoklip. No tak super. Režie, můžeme ho pustit, prosím vás? No. Jo, dračí hip-hop. Jo, tančím hop-hop-hip. Jo, dračí hip-hip-hop. Jo, tančím hop-hip. Hele, víš o tom, že tohle byl takový rádoby hip-hop? Děkuju Rokysku za ovůzky. Že tohle není opravdu hip-hop. Ale nevadí, no. Ne, to nebyl žádný hip-hop. Ne? Ne, to nebyl. Já neumím hip-hop dělat. Tohle jsou byl hip-hop v produkci Igora Tymka se skupiny No Name. Hele, a tvůj nejoblíbenější pořad, ve kterém jsi vystupoval? Já především, já nemám jeden nejoblíbenější. Já nemám jeden. Pamatuju si Balíhnu v roce 2004 tady na Primě. To byla první seznamovací show, to mě bylo 23 a pamatuju si, že při odvysílání toho prvního nebo druhého dílu, tak fakt člověk podleh tomu, že jako je slavný. Hele, říkal, to je dobrý. Zažil jsi někdy horší natáčení, než je tohle? Nezažil jsem lepší. Perfektní. Wow. Tak a pánové, potlesk, prosím vás. Díky. Libore, rosteš, děláš program, vymýšlíš pořady. Je něco, nějaký pořad, který by si ještě v životě chtěl dělat, jako ty sám moderovat nebo napsat? No. Já si myslím, že bych chtěl takhle jakoby se někoho ptát ještě třeba někdy. Jako mít svoji vlastní late show, talk show? Ale chtěl bych vypadat takhle. Dobře. Hele...
Co bys upravil na tomhle pořadu? Já jich neupravil nic, teď jako já myslím, že ten pořad je fajn. Fakt? No jasně. Líbí se ti takový, jaký je? Mně se líbí právě. Líbí se ti, jak se lešknu? Tak to je daný tím, že se leskneš tím, že se šetří prostě, no. Hele, jsem tvůj moderátorský vzor, nebo ano, máš nějaký jinýho? Seš, protože v podstatě já jsem si představil, že bys takhle mohl jezdit po republice s takovým kulturním programem, že to je vlastně víceméně jako docela levný, že tohle z toho odvezeš. Já prostě každý třetí budu klidně jezdit s váma. Otázku, jestli někoho bude zajímat. Ale podle mě můžeš jezdit jako s hostama a ptát se jich furt na to stejný. To je jako úplně v pohodě. Akorát musíš vlastně hledat furt míň a míň pozorný publikum. No. Dobře. Jak to myslíš, jako že třeba můj pořad není pro inteligentní publikum? Ten pořad je pro, řekl bych, pro vybíravého diváka. Pro náročného diváka. Pro náročného diváka. Ano. Diváci, zatleskejte si, děkujeme, že jste tak nároční a intelektuálně zdatný. Musím si je pochválit. Miluju je, že za mnou chodí. Já jsem koukal, že ty i dobře moderuješ jako športovní to věci. Mám rád. To máš rád. Mám rád, no. To mi, a proč jsi nemoderoval olympijské hry? Protože to bylo daleko. Aha. Měl jsi někdy něco s Japonkou? Chtěl jsem. Fakt? A co, byla drahá letenka? To potom bylo drahý. Aha. To se mi taky moc líbilo. Libore, kromě moderování jsi taky velmi dobrý dabér. Opravdu jo, já tvůj hlas dobře poznávám. Na konti máš desítky filmů a velký dabingový role. Která byla tvoje nejoblíbenější a která byla nejtrapnější, kterou bys chtěl vymazat ze své historie? Já si myslím, že nejhorší byla asi nějaká taková mexická telenovela. A nejlepší je Kapitán Amerika, pochopitelně. Kapitán Amerika, máme tady nějakou fotku Libora s Kapitánem Amerika? Tak, ty brďo, jste si trošku podobný, akorát Chris Evans je hubenější a má víc vlasů. Krásný. Jenom Chris Evans, možná si to plete, že Chris Evans je ten vlevo. Aha. No, my jsme totiž taky našli takový tajný video, kdy ty jsi pokoušel poslat castingový video do Hollywoodu, aby si to mohl přímo hrát. My jsme se k tomu videu dostali. Já vím, že to ještě nikde v bulváru nebylo, ale prosím, pusťte to castingový video, co se poslal do Hollywoodu. My všichni. Před 5 lety jsme prohráli. Tohle je bitva našich životů. A my ji vyhrajeme. Ne, prosím, řekněte to, na to nemám. Ne, to přišlo, že tím se to dá obohatit, že? Ten dračí hip-hop opravdu to si vymaš, to je opravdu... Rozumím. No, dobře. Hele, Libore, ano. Tak co jsi na to říkal? Byl jsi host, jako je to tvoje show, jsou to tvý prachy, dobrý? Dobrý. Vážně. Příjemný, kdo bude příště? Příště už asi nikdo, uvidíme, až tohle skončí. Záleží, jestli nám podepíšeš papíry. Tak, chceš ještě třeba zatančit nějaký breakdance? Promiň. Dobře, ještě tě čeká jedna věc, za kterou mě určitě vyhodíš a sundáš tuhle show a už se nebude vysílat. A to je kolo neštěstí. Byl by si ochotnej, prosím? Jasně, jdeme na to. Dámy a pánovi, odvážnej Libor Bouček, tak je kolo neštěstí! Jaký číslo jsi vybral? 24. Výborně, zatoč kolem a trapně tancuj, teď! A tancování je důležitý, výborně! Perfektní práce s pěsty. Fist dance. Číslo 19. Díky moc, pane moderátore, 19. Takže Libor nám bohužel prohrál. Takže, Libore, teď ano. Si zkusíš moji verzi superslavný a divácky populární show v televizi. Máme rádi všecko. Výborně. A budeš to dělat v kostýmu Kapitána Ameriky.